Co to, kurvo? Učil zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila si překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se kouká. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný úřad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bajkovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný kuřat. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil pekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18 paráda, a tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme bohoromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš, díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil takovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme Bohorama jako řík. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že se koukáte.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro. Bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si kupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem překupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme pohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal.
motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak. Co to, kurvo? Učil, zkrachoval, zvracel, nespal, 60 kilo, splatil dluhy skoro, bylo mi 18, paráda. A tak brigáda, brigáda, brigáda. No a za poslední 4 kila jsem si koupil bekovku. A teď konečně věřím, že postavíme ohromný pořad. Jo, a já jsem Tomáš. Díky, že jsi koukal. Motivace jinak.